Zdravím vás, přátelé, a vítám vás u 26. dílu, posledního regulérního dílu druhý řady Recek vašich pecek. Dneska tady mám opravdu velmi vzácného hosta, je jim Collins z kapely Debustrol a Harley. Ahoj, čau. Collinsi. Ahoj, čau. A s Collinsem probereme jeho hudební kariéru a pak se podíváme na pět vašich pecek a zhodnotíme je. Ty víš, ty moc nevíš, do čeho jdeš, víš? Ty jsi říkal, že jsi recky nehodil. Ne, vůbec. Tak to bude pro všechny takový dobrodružství. Tak jo, jdeme na to. Partnerem Recek je Blackfin. Kompletní výroba merče, inovativní potisk digitálem, sítotiskem nebo sublimací. A to i v malosériové výrobě. Tak mrkněte na www.blackfin.store. Tak jak jsem říkal, já tady vlastně s každým hostem dělám na začátku takový rozhovor, protože se snažím trošku mapovat tu českou, nejenom metalovou scénu, rockovou scénu jako celek. A začal bych takovou obligátní otázkou, jak ses vlastně dostal k muzice, co tě k tomu přivedlo? Tak k muzice jsme se dostali vlastně se zakladatelem Debustrolu Melmusem společně. Už od základní školy jsme milovali muziku, vlastně ve třetí třídě jsem se někde dostal přes starší kamarády prvním nahrávkám AC/DC, Acceptů a prostě vlastně tyhle z těch tvrdších kapel, hlavně hard rocku. A první vlastně moje nahrávka, co jsem kdy jako slyšel, to bylo někde na lyžařském výcviku, tam instruktor najednou pustil Black Sabbath desku Paranoid, no a to už, to bylo jasný. Byl jsi ztracený. Já jsem říkal, to snad není možný, že tohle existuje. A byl jsem ztracený, no a pak to šlo dál a dál přes ty starší kamarády vlastně, že jsme pak jezdili na ty černé burzy do Prahy a začali to kazetama, že jo, protože desky tenkrát byly neskutečně drahý, to prostě byl nesmysl, že jo. Takže nahrávání kazet a mezi sebou jsme to různě changeovali a přicházeli jsme na ty kapely postupně, což bylo dobrý, protože jsem byl starší taky docela jako už, jo, takže ty první stěžení desky vycházely, když už jsem chodil do ty 7. 8. třídy. Jasně. Jo, Show No Mercy Slayer, že 83. Že jo, Metallica Kill 'Em All, a tu chvíli jsem přišel na to, že prostě ten thrash metal, to je přesně ono, co bych chtěl dělat, no. Jasně. My jsme zhruba stejně věkově na tom, já jsem o 2 roky mladší, myslím, nebo o rok a půl než ty, takže si přesně pamatuju tyhle ty doby, kdy jsme jezdili po burzách, no, nahrávali kazety, protože ono to vlastně jinak nešlo, dneska byla polovička měsíčního výdělku, že jo, vlastně. No, tenkrát. Tak jako nahraná kazeta 120 korun, ale měl jsi tam dvě desky nahrané a docela kvalitně, že jo, oni ty kluci to tam tenkrát docela nahrávali kvalitně a deska stála 500 až 600 korun, což bylo A už tenkrát, když jsi poslouchal tu muziku, tak jsi chtěl být muzikantem? No strašně moc, no, nejřív být bubeník. Aha. A pak jsem si vědomil, že bych asi nebyl vidět. Tak jsem si říkal, že by možná bylo dobrý zpívat a pak ta kytara, protože na to nikdo jiný nebyl, tak nejdřív jsem chtěl zpívat, pak teda hrát bubny, zpívat, pak na kytaru a pak jsem začal hrát kytaru i zpívat, protože nebyl žádný zpěvák, takže Amelmu se chytil těch bubnů. Takže ve dvou jsme různě blbli, hráli, to byly úplně takový ty dřevní začátky 83. rok, 84. Máme dokonce, máme dokonce demáče nahraný, on hraje na kufírky, na lampičku, hraju na španělku se snímačem přes kotoučák přebuzený, víš, no jasný, to máme. Neplánuješ to někdy vydat? No, jestli by to zase nestratilo to kouzlo, takhle to mám jenom já. Jasně. Počkej, teď ti budou psát lidi, kteří to tady uslyšejí, aby si jim to prodal. To ne. A to už se jmenovalo tenkrát Debustrol? Ne, my jsme měli úplně první název Modrý kabát. Modrý kabát. No, to je zajímavý. Bylo před kabátama. Pak nám to připadalo, že to je málo metalový, tak jsme začali jako vymýšlet ty názvy. Já jsem vymyslel Sekerband a Melmus vymyslel Debustrol. No, Debustrol vyhrál. Já jsem to vlastně nikdy úplně nestudoval, přiznám se, možná, že přicházím jakoby vlastně s něčím, co už všichni vědí, ale co to vlastně znamená Debustrol? No to v tu chvíli neznamenalo vůbec nic a my jsme jeli takhle z toho Death Metal Sessionu, z toho 88. vlastně prvního vystoupení v té Praze, jsme tam byli ještě vlakem, že jo, nikdo neměl auto, tak jsme jeli vlakem a tam nějaký fanoušci si k nám sedli do kupé a oni říkají právě, že se jim to strašně líbilo a tohle, a co znamená ten název? A já říkám, no nic, jako, a oni, to musí něco znamenat, to musí. A ten jeden takhle na to kouká, Debustrol, hele, já už vím, co to bude znamenat, devastace autobusu s trpaslíky.
A od té doby se to čaplo a vlastně to používám. Takže to je jako novotvar, to je vlastně slovo, který jste si vymysleli. To je jako, on to nějak vymyslel, ten Belmus, já fakt nevím jak, ale D jako devastace, bus, autobus, troll, jako německý strpaslík. No tak to máte společně vlastně s Arakainem, protože ten jejich název taky vlastně nic neznamená. Je to taky vlastně vymyšlený slovo. No. Ale je. Zase vás každý najde a každý hnedka pozná. To tě přeruším, je dobrý právě, že když si to dáš do vyhledávače, tak to nic jiného nenachází. Přesně. To je super, no. My jsme tady třeba minule měli kapelu, která se jmenovala Balkon. A máš tam nevím kolik firem, který vyrábí zábrany na balkóny a tak dále. Dveře, to je tak jasný, dál. No, to je jasný. Vy jste v roce 88 natočili Vyznání smrti, jo, což je vlastně takovej hodně legendární demosnímek. Jak jste vlastně k tomu nahrávání tenkrát přistupovali, protože já si pamatuju, že v tu dobu my jsme nikdo nevěděli úplně, jak se to dělá, že jo? To bylo o náhodě, protože my jsme, jak jsme hráli na tom Death Metal Stationu, vlastně to bylo na jaře v květnu, 12. Mm-hmm. května, a my jsme měli jít už s Cizákem, my dva na vojnu. Jasně. V září. A Pípa z Kryptoru, právě se mi to hrozně líbilo a ten za mnou přišel a říká, musíte, než vypojete na tu vojnu, natočit nějaký seriózní demo. Ne ve zkušebně, ale někde nějak, aspoň nějak na dvě stopy. Mm-hmm. Takže mi vnuk tu myšlenku, my jsme měli u nás kamaráda Adolan Ganze, který měl přístup do kulturního domu Škoda vlastně tenkrát, do těch sklepení, mm-hmm. tak jsme se tam v srpnu, 17. srpna sešli vlastně s nástrojema, on si někde sehnal tu B116, kotoučák, mm-hmm. přes mix vlastně se to celý protáhlo do ty B116 jako do stereo, aby to aspoň bylo levá, pravá kytara, basa, no prostě bubny nějak rozeštelovaný. Jasně. A zpěv. A vlastně za ten jeden den jsme to celý tam natočili. No. Takže jste to točili všechno živě a zpěv živě. Potom do toho? Ne, úplně komplet hrajeme živě normálně. Hmm. Ten demáč se stal v podstatě jako jednou z nejlegendárnějších nahrávek českých metalových historie. To jste tenkrát asi vůbec nepředpokládali, vůbec že? Netušili. A je teda fakt, že když jsme se pak poslali, to byl takový to první, nahráli jsme první písničku toho Antikrista, tak si to pojďte poslechnout do ty, jo, on už měl teda fakt jako i režijní místo, že byl jako jinde, teď to pustíme. Ty jo, to jak Slayer. A on ještě se vrátím k tomu sloganu, který nám vlastně zůstal, tak se všichni userte tady demonstroval, tak to vzniklo taky tam, protože on říká, ten Áda říká, hele, takovýhle nářez, to musí něčím začít, něco tam zařvi. No a mě tam napadlo tohle, no. Tak se všichni usel, to je tady debustro. A zase je z toho vlastně legendární hláška, ve které si debustro asi nelze už představit dneska. No jasně, tam kdybych to nezařval na koncertě na začátku, tak by ty lidi asi odešli. No. To jako jo. Vy jste pak odešli na vojnu. My jsme šli s Cizákem na dva roky ještě na vojnu tenkrát, v tom 88. na podzim a Melmus dostal lanom vlastně od Vlasty Henicha do Thoru. Jasně. To jsem mu taky tenkrát ještě zařizoval já, protože Vlasta neměl na něj kontakt, tak napsal mě, jsme ještě neměli tu dobu žádný telefon, nic, že jo. No. Ať mu zavoláme tohle, tak jsem ho ještě nutil, zavolej mu, to je dobrý, to budeš rád, to bude super. Tak jsem ho donutil z budky, mu zavolal, domluvili se s Henichem, že teda jo. A nejdřív jako, že jenom na záskok na tu vojnu a samozřejmě on tam pak už jako zůstal. A Triffy ten to nějak různě zkoušel, nevím ani s kterýma kapelama, já asi s dvouma, to si už nepamatuju ty názvy. Ten samozřejmě na nás čekal, no a po ty vojně jsme neměli bubeníka a museli jsme sehnat vlastně narychlo, bubeníka byl hrozně rychlý, tak nám dohodil tenkrát Kohout vlastně mladý, který v tu dobu vlastně pak šel do toho Ru taky, že jo, tam pak byl s nima, že jo, to byl Tolí Kohouta syn, že jo. Yes. Ten měl taky studio vlastně v Praze, v Hořechovce někde, to vím, že jsme tam byli a on nám dohodil toho Trůku. Mm-hmm. No a to bylo taky, jo, to jsme přišli, zkušebnu nám tenkrát půjčovala Železná neděle, na ten, to jsme šli do nějakých sklepů, jo, úplně tam, přišli jsme, on udělal, co mám hrát já? Hraj rychle. Raz, dva, tři, čtyři. Berem, dobrý. Takže to byl celý konkurs. Zahrál polku a to stačí. Jo, takhle probíhal konkurs s Trůkou. Berem.
Vy jste přišli z vojny, to bylo v roce 90. 90. A no. Pak jste hnedka podepsali smlouvu s monitorem. No, to bylo taky zajímavý, protože najednou, že mám telefon v práci, že my jsme neměli nikdo telefon doma, nebo tak, kdo mi může volat, tak jsem vzal telefon a tam, no, se představil tady Vladimír Kočandrle, my bychom vám chtěli vydat desku, prostě někde schrastil číslo mě na dílnu, normálně do Škodovky, mi volal do údržby normálně, a že by nám chtěli, že si vybrali Master Summer a Debustro, že by chtěli udělat desku Ultrametal, jakože ten výběr. No, tak já, tyjo, paráda, budem točit desku. No, tak on přijel na koncert, tu jsme hráli někde u Litvínova, tam jsme podepsali na lavičce venku nesmyslnou smlouvu za nic. Prakticky, on si tam jenom mnul ruce. To jsme všichni tyhle smlouvu podepsali. Jo, super, že jo, že na 5 let máme autorský prostě v háji za pár švestek, pár procent, že jo. Se netušili, jestli to bude jak prodá nic, že z toho můžou být i nějaký peníze, že jo. No, tak jsme to tam podepsali, jak ne na lavičce. No, jeli jsme natáčet do Ostravy, tam nás hned okradli na nádraží, naštěstí, ale lístky nám zůstaly, to jsme jeli vlakem, že jo, do Citronu, do C-čka, do studia, tam jsme natáčeli Ultrametal, vlastně ten sampler, jo, to tenkrát, tam jsme se seznámili s Dudem, s producentem a padli jsme se do oka a pak mi volal Kočandrle, že by chtěl natočit úplně první Debustrol a Master Summer a že to bude vydávat společně. A že by teda Dodo nám dělal producenta, co jsme uvítali, protože jsme se s ním rozuměli a ta deska si myslím nedopadla vůbec blbě a ten patolog na to, že jsme byli absolutně bez zkušeností, tak si myslím, že to nakonec dopadlo dobře a dá se to i teď poslouchat a teď vyšly vlastně reedice, které dokonce se zmástrovaly a nehraje to vůbec špatně. Souhlasím. Já musím říct, že to je moje nejoblíbenější deska Debustrolu. Což je samozřejmě daný tím mým věkem a tím, že no, mě to zasáhlo plnou silou hnedka po té revoluci vlastně. To chápu, to jsi sám, mě to ani nevadí, tak já mám všechny desky, k ním mám nějaký vztah a samozřejmě ten patolog je debut, to je o tom žádná, to je i pro mě srdcovka. Vy jste potom natočili ještě několik desek pro monitor, další jednu nebo dvě? No my jsme točili další desku Svět se natočí s tebou monitor, zase úplně, že jo, za těch podmínek těch stejných, akorát nám trošku přijde nějaký procento, tam už se začervenal pan Kočandrle, ale není žádná sláva a pak zase s producentem vlastně s Dodem, který zrovna předtím byl v té Americe poprvé, byl vlastně na tom GAT na té škole, a už měl nějaký jiný zkušenosti, takže má to trochu i jiný zvuk a už tam trošku pomáhal i Petr Sezák s náma. Jo, takže ten nám tam jako nastavování mikrofonu a tohle a Dodo vlastně fakt dělal tu producentskou práci, dělali jsme spolu i aranže, různě jsme to i kolikrát měnili, protože se mu něco nelíbilo, nějaký texty se na místě ještě předělávaly. A si myslím, že to je taky seriózní deska, je to trošku něco jiného, je to úplně takový ten nářez od začátku do konce, ale jsou tam pěkný písničky, které se dají poslouchat, jako Posel strachu, Egypt, Právo chcipnout, zajímavý aranče jsou tam, které se nám docela povedly a ten zvuk je taky takový víc heavy, není to úplně ten trash. Mně ta deska přijde taková dospělejší proti neuropatologům. Nakonec se povedla, ono za začátku ty písničky, jak říkám, jsme fakt museli dolaďovat, ale hele, 14 dní, za 14 dní jsme to zvládli, takže jako dobrý, no. To se povedlo. To byly ještě ty doby, kdy se vlastně točily ty desky strašně rychle, že jo? No jasně, tak vem si, že patologa jsme natočili za 5,5 dne. Včetně míchání, myslím. To jsme skoro nespali, tyjo. Já jsem šel zpívat a měl jsem hlas úplně tam je vyřvaný, tam je to i slyšet, že to prostě tam zvu na pokraji. Jako. My jsme točili desku v Propasti vlastně s Tomášem Vrábem, přijeli jsme v pondělí ráno a v neděli večer jsme odjížděli s hotovou deskou, prostě smíchanou, zmastrovanou a to úplně neuvěřitelný. Jo, to se takhle točilo, se skoro nespalo, to se točilo v noci, si pamatuju, věcí a zpívalo se hlavně v noci, protože prostě ti to nejde, že jo. Vy jste potom trošičku uhnuli od metalu, nebo od thrash metalu vlastně, tak ta deska se jmenovala, teď mi to vypadlo, promiň. Chytrá past. Chytrá past, přesně tak. A tam jste to trošku dostali od fanoušků, viď, jako za uši. No, tam přišlo to, že vlastně Dodo říkal, že máme jako blbý smlouvy s tím monitorem a že by to chtělo změnu a že na popravnu by měli zájem a že bychom to mohli trošku ještě jako přibrzdit a hodit to jako dobíc do heavy.
No, tak tam byly takový nápady, pak, že Cizák taky hodně na to tlačil, basketarista, a tohle, no tak já jsem se blbec nechal a takhle to dopadlo. No. Ale musím říct, že já tu desku mám taky rád. Jako jo, ono časem trošku člověk tomu ono získá trošku jiný já si jakoby náhled. Nicméně vy jste se pak vrátili k tomu, co vám jde nejlíp. Takovej ten slayerovský thrash metal, s tím byste si souhlasil, no, s tím, jasný, s tím jasný, označením. Kolik vlastně máte desek na kontě? Pamatuješ si to? No, tak pamatuju. Patolog, Svět se natočí s tebou, Chytrá pas, Vyhlazení, Pád hromu mrtvol, Apokalismus, Steak, po Steaku je už myslím Rwanda, Přerušit a Válka, 10 no. LPček jakože studiovek a do toho samozřejmě jsou živáky, no. Tam Vyznání smrti live. To bylo točený jakože tomu výročí, že to mělo 20 let, tak tam hrajeme celý ten demáč živě v retro music hall. Pak máme dvě DVDčka, 20 let totálního masakru a 33 let Antikrista. Jako zase tak si moc neflákáme. No, je to impozantní. Já se ptám hlavně proto, že vy jste asi netušili, že vám to vydrží takhle dlouho, když jste točili Vyznání smrti nebo Neuropatologa. Hele, já mám ruský předky, já jsem takový zarputilej docela. Aha. Takže já jsem tak nevzdal. Taky samozřejmě sestava se párkrát změnila. Na to jsem se chtěl teďka právě zeptat. Vy jste tam měli několik takových zásadních změn v sestavě. Co se vlastně stalo? To bylo spíš jako, že jste si přestali rozumět, anebo to nějak vyplynulo ze situace, třeba jiný. Tak tam u toho, že Trůky bylo jasný, že on na to jako technicky nestačil, my jsme potřebovali zdatnějšího bubeníka, tam nastoupil Rejsich, který ho nám doporučil tenkrát Dodo, protože s nima natáčel s Feratem, hra v kapele Ferat, jasně. S nima natáčel ty dvě písničky na ten ultrametal, takže nám ho doporučil, my jsme ho oslovili, on k nám teda šel, pak už se mu zase ten thrash metal, že se mu nelíbí, tak zase šipuje pryč a vlastně v tu dobu já už oslovoval Hermillera. Ale on nechtěl, on tenkrát měl rozjetou kapelu Leviathan a jasně. Pak posléze Syndrom a věřil tomu tak strašně, že prostě to lano tenkrát v tom 91. odmít a furt se bouchá do hlavy, proč to udělal. No a každopádně... Že to ani neví. Každopádně jednou to klaplo do sebe a pak už... Jo a předtím, ano, je to tak a vlastně potom po ty chytrý pasti hned, ten než si šel pryč, tu ještě natočil a přišel k nám Herr Miller, což je ale taková správná historka, on si k nám přišel pro kazetu, že se naučí ty písničky nový z ty chytrý pastě. Já jsem zrovna nebyl doma, já jsem byl pryč a dával mu můj budoucí švagr, který zrovna byl u nás. A on si šel domů, tam si to pustil a ještě se znova vrátil, protože on nevěřil, že to je Debustro, že to je ta kazeta. A on ho ubezpečil, jo, to je ta kazeta, to je ten nový Debustro. Takže on s hrůzou zjistil, že jsme hráli jinou muziku. Zrovna když už se konečně rozhodl jako k nám jít a tam byl taky impuls, že ten Miller byl taky impuls, že on chtěl teda, aby jsme hráli ten trash a začali jsme spolu dělat ty písničky na tom Vyhlazení, no, v tu dobu. Jasně. Kdy jsme byli rozhodli, že teda uděláme konečně zase trashovou desku v Citronu sami, už bez producenta, že si to sami zprodukujeme a vememe si k tomu Petra Slezáka jako zvukového inženýra. A myslím, že ta deska dopadla úplně super. Souhlasím. Tak teďka padlo vlastně to, že jsme v tom 95. roce a pak došlo k zemětřesení. Tak došlo k takovým razantnějším změnám v sestavě, protože on u mě jednou zazvonil mladý 14-letý kluk, že by chtěl naučit na kytaru, jmenoval se Volák. Já jsem ho teda neodmít a chodil ke mně jakože na hodiny, ukazoval jsem mu držení trsátka, nějakou prostě, jak to hraju, já jako nejsem žádný učitel, jo, nic, ale to, co mě učil Dodo, protože my jsme chodili s Trifirem k Dodovi, tak tyhle ty základy, jaký základní, aby zahrál ty rychlosti a tohle jsem ho jako naučil. On samozřejmě z něj začal být jako, že jako je zdatnější kytarista, všechno. No a v tu dobu vlastně po tom Vyhlazení, ten rok, tam Cizák s Trifidem, už to bylo takový, já nevím, už byli vyšumělý trochu a už je to tak nebavilo a už mi dávali klacky pod nohy, jakože a my nepojedeme dvoják, já už na ten druhý koncert nejedu a takhle, no a tam to prostě bouchlo.
Já jsem řekl, hele, víš co, já tě vlastně nepotřebuju. Oslovil jsem tohohle voláka, k němu jsem zrovna vzal Zeda, protože spolu hráli v kapele Syndrom, tak jsem to vzal jedním mrzem, jsem vzal že jo, ke mně a k Hermillerovi tyhle dva a Hermiller už je znal taky, že s nima hrával, když byli mladší, takže si to všechno sedlo a neměli jsme nahrávací smlouvu, protože monitor nás poslal do prdele, takže neskáněli hrozně nahrávací smlouvu. Nakonec jsme se domluvili s Tomášem Vrábem a vlastně pár do hrubu Happy Music v tu dobu a najednou se tam objevil Standa Baroch, náš zachránce a natočili jsme velmi podařenou desku v této sestavě Pád do hrobu mrtvol. Jasně. Čím se to zase trochu dál nakoplo, začali jsme jezdit, ty kluboví, začali konečně tady být kluby, že jo, po republice to ještě předtím nebylo moc, jo, takže my jsme najednou ovládli tu klubovou scénu, mohli jsme se na festivaly, jako který nás nechtěli vyfakovat, my jsme nepotřebovali a začali jsme jezdit vlastně ty klubové věci. A tam akorát ještě byla chvilku změna, že se vrátil na chvilku Cizák, natočila se deska taky zase v Happy Music se Standou Barochem Apokalismus, což je pro mě taky taková jako fakt dobrá deska. Tam jsme trochu uhnuli z té rychlosti, ale je tvrdá ta deska, tam jsem jako si myslím zaperl těma textama. to už je to na hranici, já myslím, že v téhle době už by mě možná stíhali. No tak byly to 90, tenkrát tam šlo to bylo všechno. Úplně jedno, tam opravdu šlo úplně jedno, já si myslím, že kdo ví, co bych tam dělal, tak by to bylo každému úplně jedno. Je to tak? Opravdu, že jo, no. Dneska už to takhle úplně nejde, no, jako tenkrát jsme mohli dělat cokoliv a vlastně to nikomu moc nevadilo. Takže v téhle sestavě se tak nějak natočila ta deska Pád do hrobu mrtvol a s Cizákem ještě Apokalismus, no, pak nám Cizák zdrhnul do Ameriky zpátky, vrací se samozřejmě Zed, no a tady ty sestavě natáčíme desku Steak, jo, to, tam jsme trošku pustili uzdu mistrovi Volákovi. A je to takový, je tam strašně efektů a nevím, no, na úkor ty muziky, bohužel se to nepovedlo ta deska. No, ten Volák nám dává vole, protože už bude hrát jenom s Harlem a my hrajeme dva roky ve třech. Že všechny kytary jsem musel teda odehrát já, co šlo, samozřejmě, někde to nejde, že jo. A pak je napadla spásná myšlenka, že by se vrátil Trifit. Jasně. Je na to kejf a na to čas se dneska přerušit. Ale on stejně nakonec odešel. A máte tam teďka Jakuba Onslautra vlastně. No, on Trifit s náma byl 10 let. No, jasně. Jo, natočil přerušit, natočil Vandu a natočil DVDčka, že jo, DVDčko 20 let totálního masakru, živák, Vyznání smrti live. Jo, on tam 10 let teďka, vydržel, jak to říkáš, tak je to vlastně, tak to byla docela dlouhá doba. Je, jako je, no. Ono, když to jako vezmeš v tom celku, tak jsem si říkal, no, ale teďka... No, tak ono za dva roky, že jo, bude do Bustrou 40, no, nebo za 2,5 roku, v 2026 máme 40 let, jako... A on se to nezná, tam 10 let je 10 let, jako je čtvrtina té doby, no, je to pravda, no. Jo, takže dal nám vole podruhý, to mě tenkrát jako teda hrozně zamrzelo, to jsem byl opravdu jako z toho dost nešťastný a dokonce jsem měl už takový to jako, že se na to vyseru. No a kluci mě přesvědčili, že bych byl sráč, tak jsme udělali konkurs, který je vlastně natočený ve videoklipu, hlavně ne, o lásce. A z toho konkurzu vyšel jako vítěz Onslaughter. Já si myslím, že to byla dobrá volba. A jo, nás to nakoplo. Úplně nás to nakoplo i nám a teď v tuhle chvíli jsem rád, že s náma Onslaughter je, protože mladá krev je mladá krev a teď se snaží i jako dělat ty nové písničky, protože já už, jak říkám, no, už to fakt dělám strašně dlouho a já jsem mu říkal, jsi nový, mladý, zkus vymýšlet ty riffy ty, jako ať to taky trochu jako samozřejmě já ho usměrním, když bude nějaký problém, ale jsme rozhodli, že teda pomalinku natočíme novou desku, děláme to tak, že máme spolupráci za pepámu teda s tu Macenem. Teď jsme natočili první dvě písničky, na které jsme rovnou udělali i klipy, myslím, že to hraje jako kráva. A že to točíme se Standou Barochem, točíme základy, vlastně celý se to posílá Macenovi, on to smíchá, on to dá přes ty mašiny, zmástruje to a hodí to. A jsme domluveni tak, že to natočíme vlastně teď na třikrát, že uděláme vždycky po třech písničkách, aby jich bylo 11, k těm dalším dvou. Takže
ke 40 letům tu desku bychom snad mohli už konečně mít, no. Já jako o tom furt melu, jo. Já si myslím, že by se to asi zasloužil Debustrol, ne? Asi ještě jednu desku určitě. Počkej, jak ještě jednu? To budou ještě další. Uvidíme. Ty jsi mi to trošičku sebral vlastně tu otázku, no, že jste dělali s Stu Mertznem. Jak jste se k té spolupráci vlastně dostali? Vy jste ho oslovili? Ne, oslovil ho René Paveza z Lokomotive, který s ním dělal zrovna disku, když my jsme točili Válku. Mm-hmm. A nápadlo ho, že bychom tam tu míchačku, kterou on nám teda dělal, René tenkrát, že bychom mu ji zkusili poslat, aby on ji zmástroval. No a ta spolupráce takhle začala, my jsme si pak začali dopisovat, on teda ji zmástroval, mm-hmm. udělal nám takovou českou lidovou cenu, což bylo úplně super, to jsem nečekal ani od takhle slavného člověka, že fakt jako i některý lidi jsou i normální, to, i jako z téhle branže to jsem čuměl. Takže to bylo dobrý, bylo to realizovatelný, sehnali jsme na to přes sponzora našeho hlavního nějaký peníze, takže se to jako dalo dohromady, on nám to zmástroval, ta deska hraje taky parádně mm-hmm. a teď jsme se dohodli. Jo, tak já si různě píšem, teď zrovna mi psal, jak jsme teda na tom, já to furt oddám, já mu píšu, že jo, že já se nebojí, že určitě to bude masakr, že to bude zabíjet všechno. A on, jo, jo, super, jsem připraven, kdykoliv dej vědět, pošli první tři písničky, on, jako, on je fakt dobrý jako akční. Takže takhle ty to dvě, vzniklo. Ty dvě věci, které jste tam točili, se velmi povedly, nejenom tím zvukem, ale mám pocit, že i hudebně, že je to takový trošku jako posun z vaší strany. No protože Onslaughter. Onslaughter s Herr Millerem dali dohromady tyhle ty dvě písničky, jenom oni dva, já jsem do toho vůbec nezasahoval. Aha, to jsem ani netušil. No, tak to jsou proto jejich. Mi to přišlo takový. No, je to trochu jiný. Je ano, to jiný. To jsem právě chtěl, aby ta další deska byla trochu jako od nich, že jo, aby to nebylo úplně furt ten Collins. Jasně, když se vrátím vlastně k tomu tvůrčímu procesu, jak vlastně vznikají běžně písničky Debustrolu? To se postaví na riffu a na rytmu? Já to dělám tak, že vymyslím komplet celou aranž v hlavě, že jo, ty riffy si vymyslím všechno, sejdeme se s Herr Millerem, ve zkušebně jenom ve dvou a tam to dáváme dohromady. Někdy mě řekne, hele, tohle ten rytmus se tam nedá hrát, buď to vymyslí jinak, nebo já to vymyslím jinak. Takže se takhle různě doplňujem, což ten model teď převzali i kluci, on se s Herr Millerem a takhle se jako doplňujou, samozřejmě pak přijde ještě Z, dá do toho něco a texty jsou teda jako výhradně moje záležitost. Jasně. Tam jako ty aranže jako textů a hlavně jak se to řekne? Frázování. A mě to frázování, to si dělám samozřejmě všechno sám. Ono ti to pak líp padá do huby, když si to. Jo, já zastávám názor, že zpěvák by si to měl dělat sám ty texty. Souhlasím. No. Jo, třeba u toho Aleše Brichty v raném období, že jo, Rakajnu je to na bomba, jako on jak si to dělal sám, tak to jsou nezaspívatelné souvětí, to se šílený, to by jako nikdo jiný snad nezaspíval. Je to tak? A on to tam dá. Je to tak? On to tam dá nádherně úplně. I nová deska vlastně si říkal, vzniká tak jako, že něco dělá Onslaughter, něco dělá. Ty. No a dělá se to společně s bubeníkem a pak se do toho vloží i basa, prostě podle toho, jak to. A většinou bubeník s tím kytaristou, který zrovna má nějaký nápad, takhle to, tak to většinou dávají dohromady. A cíl je teda to dokončit k těm 40 letům? Cíl je to dokončit těm 40 letům, no uvidíme, jestli se povede ten cíl. Ale je teda pravda, že na mě teď Macen docela tlačí, tak asi budem zimně muset už ty první další, nebo další tři aspoň mu poslat, protože už by si myslel, jestli si je dělám srandu. No je potřeba mít nad sebou trošičku takovou. Asi jo, a tohle je přece jen autorita, takže jasně. To zase nemůžu tam mu furt říkat, že tak na rovinu mu říct, že jsem línej, to je asi blbý. Samozřejmě si dělám srandu. Vy jste samozřejmě i hodně koncertně aktivní. Plánujete ke 40 letům nějaký výroční koncerty, kde byste třeba měli nějaký speciální program? Hele, já teď ještě to ti nemůžu říct, ale většinou takhle, vždycky jsme, že jo, když třeba bylo výročí toho Vyznání smrti, tak jsme ho hráli celý a tak. Takže uvidíme tam, když bude nějaký dobrý nápad, tak klidně do toho setu zamícháme něco jiného, něco zajímavého, ale samozřejmě jako neplánujeme úplně nějaký jako velký jakože kulturáky nebo to, pojedeme si tu svoji lineu, prostě tu
tu klubovou scénu si objedeme, nějaký ten festival, budeme se držet toho svého ranku, jo, protože nemá cenu vymýšlet úplně nějaký nesmysly. Možná uděláme něco většího v Praze a v Brně a to je tak asi jako všechno. Já bych tam jako úplně jako nebláznil, jo, protože přece ty návštěvy metalových akcí jsou tak a tak a nemá cenu zabřednout do nějakých nesmyslů. Jasně. Hrajete něco třeba z Chytrý pasti? Ne. Já je občas potrápím, když zahraju něco mi schází a ještě to hraju blbě. Ale třeba k těm 40 letům vytáhnout něco? To člověče by asi neprošlo. To je, mám velký slovo v kapele, ale tohle by asi bych jim úplně nenutil. Teda. Jasně. Co vlastně vás čeká ještě letos? Festivaly už jsou skoro známy, že jo? Nebo ještě něco máte? Festivaly jsme dojeli, my tak festivalu už nezíme tolik, protože to je jako pro nás zbytečný a někde si někam spát. Opravdu, když to chtějí, tak tam jedeme. Jo, takže já mám i radši jaký i menší festiáčky, co si dělají ty nadšenci, jo, takže to jsou úplně super. A jedeme, teď vlastně příští týden už začínáme klubově podzimní turnaj, no, tam je nějakých 15 koncertů do Vánoc a pak jedeme hned v lednu od půlky až do jara a jedeme dalších 15 zimu. Takže teď máme před sebou dvě turné vlastně. To je hezký. Jo, to je nějakých 30 koncertů za 3 měsíce nebo za 4. Za 4, no. To budete vyhraný na tu desku. No a pak na jaře se ještě, když se nějaká zajímavá nabídka, abych ji nerad zakřik, tak budeme aspoň na tu nabídku vyhraný. Dobře, nebudu se ptát, protože no, stejně neřekneš. No, to nemá cenu, protože ještě to je jenom takových plenka. Kromě toho, že zpíváš a hraješ na kytaru v Debustrolu, tak hraješ na basu, Harley. Proč basu? No tam to bylo tak, že v roce 2002 se jako kapelník se zpěvákem Tonda Rauer a Vláďa Šafránek rozhodli, že chtějí taky zamíchat tou sestavou a chtěli kytaristu Voláka si vzít. No a pak je najednou napadlo, hele, a co když mi vemem celý ten jako kus toho Debustrolu, vemem tam toho Kolince, se s ním známe v leta na tu basu a že jo, Fantu vememe na bubny. No, tak jsme si dali schůzku, tenkrát v Boleslavi, hospodě Star, tam jsme si takhle sedli k tomu stolu, všech pět a Vláďa, ne, Šafra, on byl srandista, říká, tak co? Tak je to domluvený, ne? No a to bylo celý. A pak jsme se ožrali. Tak takhle jsme se domluvili. A viděl jsi hnedka od začátku, že budeš hrát basu? Nebo? Jo, jo, to bylo domluvený, no. Takhle, to mě nevadilo, já jsem dokonce i to tenkrát říkal, já jsem jim hostoval na desce Zastavte tu vodu v roce 2000 a tam jsme točili taky, nebo kluci točili v Citronu, a jsem tam na dva dny přijel a tam jsme jim točili sbory, tam byl Izzy, já. A točili jsme jim tam, pomáhali se sborama klukům a já jsem právě tam trošku, že jo, nalitý jsme tam byli a říkám, hoši, kdybyste náhodou někdy scháněli na kytaru, ne, to by mě jako tenhle rok ne, ale na basu, já bych tam na basu. Jasně. No vidíš, oni se toho chytli, no. No tak Harley je docela velká kapela, si myslím. No ono to taky jako, tam, že jo, ta kariéra nebyla žádná sranda, protože Vláďa Šafránek tenkrát v tom největším jako boomu v 2005 odešel k Valda Gangu a tam jsme dělali konkurs, taky na zpěváka byl vybraný Tomáš Hrbáček, no a ze začátku taky jako jsme se tam klopejtali, jsme tam tedy jako brutálně, protože oni toho Vláďu prostě ty lidi milovali. Jasně. To byl úplně masakr. Takže jsme pomalu to jako a teď teda samozřejmě už konečně zase je to tam, kde by to mělo být a teď jako Harley se daří. Harley teď vydává 29.9. úplně novou desku, zatím je to dobrý. Teď jsme k tomu točili druhý klip, který měl premiéru teď 9.9. v pátek a budeme točit ještě další klip, to bude mít premiéru hned k tomu nějak vydání nebo hned potom těsně. Takže ještě bude třetí klip k tomu a jedeme k tomu vlastně podzimní turné taky. Takže budeš desce hrát půlku koncertu s Debustrolem a půlku s Harleyem. Tak jako to každý rok. No. A to ještě dobrý, že to není jeden den. To je v létě. Ty jsi říkal, že vlastně Harley zažil takovej trošku jako pád na držku po odchodu Vládi Šafránka.
No, tak nebylo to sranda, to jako nahradit takovýhleho borce, jako to jako nebyla sranda. On byl showman, nádherný hlas, že jo, vyspíval prakticky cokoliv, jo, cokoliv vymysleli kluci, on to tam dál, to jako takovýhle zpěvák se nerodí jako každý den. Takovýho zpěváka jen tak nenahradíš. Souhlasím, ale vy jste to nakonec, jak se říká... Já si myslím, že s Tomášem jsme to zvládli na jedničku. Samozřejmě je to trochu něco jiného, ale ten... Ono tomu už teď mi to ani nepřijde, jo. Teď už prostě jak to tam slyším, to Tomáše, tak mi to je takový normální, lidi už si taky jako jsou v cajku, takže jako mají ho rádi, přijali ho za pámu teda jako toho frontmana a Harley se daří, no, to kluci vlastně Tonda jako hlavní skladatel, že jo, tak jako vymyslel skvělý desky, které se teď natočili, výborný klipy, povedli se, že jo, Strážní anděle, už snad už tady nebudu, nebo až tady jednou nebudu, a tady ty písničky jsou vlastně hitovky, možná, jsou, ano. Jo, má to obrovskou sledovanost, my máme, že TV Harley má úplně kolik milionů už sledovanost, třeba klip Proč pocit mám, který teda vymyslel, teda tuhle písničku zrovna vymyslel Tomáš ve svým jako začátku, což jsem taky docela povedlo jako hodně. A tam má, že jo, tam má neuvěřitelné nějaké přes 20 milionů, jenom ta jedna písnička, jo, to je jako impozantní. Je masakr. To je jako na česky mluvící kapelu, je to naprosto neskutečný. Jo, tak ono to... Ta sledovanost jako je obrovská, máme i jako úspěšný Spotify hodně, vůbec tyhle ty sdílený jako hudební ty servery, a ten Spotify je taky jako náden, tam už máme nějakých skoro 200 tisíc jako posluchačů, což je u českých kapel úplně, jo, dám příklad, že Debustro má třeba 3,5 tisíce. Jasně. Jo, a tady jsi na 200 tisících, to je obrovský rozdíl. Harley je, dle mýho názoru, taková kapela, s kterou se ty posluchači velmi jednoduše stotožnějí, protože vy vlastně těm lidem říkáte něco, co ty lidi chtějí slyšet svým způsobem. Je to... No ono to je jaký hodně zásluha vlastně hlavního textaře Tomáše Miřáckýho, který ty texty opravdu jako, já je mám hrozně rád a on je umí. Jo, to je kluk, který je v pozadí od začátku a řekl bych, že má obrovskou zásluhu na tom, kde ten Harley je. To je podle mýho názoru taková velká devíza Harley, právě ty texty, který když je posloucháš, tak vlastně máš pocit, že... Je to něco, co se tě vlastně občas pohladí, občas jako vlastně... No, není to jenom o tom chlastu, je to ze života, jsou to texty hodně ze života. Teď třeba na té poslední desce, tam jsem teda povedli v obraty, to jsem úplně zíral, to jsem říkal, to se bude lidem líbit. Je to ono, je to ze života, to je, myslím, že ten správný termín. A každý text jako má nějaký smysl, jsou tam i jinotaje, což je super, že to i u tyhle muziky málo kde vidíš, jo. Je to tak. No. Vyhrajete s Harleyem samozřejmě velký haly. Je to vlastně úplně něco jiného než Debustrol. Který z těch světů tě baví víc? No to je, jo, ten svět metalový je úplně něco jiného a já jsem strašně rád, že ho mám a že ta kapela jako funguje už tolik let, takže já nedám dopustit ani na jeden svět, protože zase ten druhý svět je takový to, co jsem vždycky chtěl, že bychom si hráli na větších pódiích, ve větších prostorách, takže on se to tak parádně doplně, úplně perfektně, jo. A mě ty kluby pak zase by chyběly, že jo, protože přece jen ta klubová atmosféra má něco do sebe, ale pak zase, když přijdeš do toho velkého kulturáku nebo do haly, tak taky to je paráda, že jo. Výhoda je taky i u Harley, že nemusím tahat bedny. Což jako mým, jako je to jako oceňuju. Aha, jasně, no. To je jako jen tak... Počkej, vy jste s Debustrolem taháte bedny sami? Jasný. Tak to je klasika, no. Jo, my jsme stará škola, a my jako proč, jo, máme jednoho technika, si vozíme kluka, ale samozřejmě jako jeden technik ti neodtahá všechno, jo, takže my normálně makáme, my se jako si to taháme. To máme společný. No, tak vidíš. Když jsi nastoupil do Harleje, tak zaznamenal jsi třeba nějakou změnu v popularitě Debustrolu? Jako úplnou změnu ne, ono hodně, já jsem se spíš bál, že hodně fanoušků Debustrolu bude nasraných a Harley mě nevěmou fanoušci, ale možná se to tak nějak docela prolnulo, samozřejmě takový ty plní tvrdáci mě za to nenávidějí, ale na ten koncert stejně přijdou, jo, pak přijdou a strašně hraješ v tom Harley, strašně, ale Debustrolu je dobré, jo, jo, ale jak říká jich pár, nebo na těch sociálních sítích se tam občas někdo vyleví, ale je to hrozně málo, já jsem byl strašně mile překvapený, že to vzala jedna parta, druhá parta to vzala celkem jako naprostý pohodě a myslím si, že já už jsem tomu
Marley 21. rok, jo. Já tam nakonec jsem jako dva roky. To je pravda vlastně, no. Jo, už tam hraju 21 let od roku 2002, takže to už je jaký docela doba. To už něco znamená. No, který kapely nevydrží ani 10, viď? to je pravda. Já bych teďka od té muziky, takový té samotné muziky, šel k tomu vlastně, na co tu muziku děláš. Tak ty jsi kytarista a my jsme... I basák vlastně. Nepodceňuj mě. Tak by mě zajímalo vlastně, na co hraješ. Tak nám od něj zahrání. No tak on to, že já jsem v začátku hrál na kytary od pana Vruši, to asi znáš, ten vyráběl kytary. Vlastně ta úplně moje, já tomu říkám furt áčková kytara. Tak to si myslím, že jedna z nejslavnějších kytar, která tady je, protože natočila desku Armageddon od Thoru, protože ji měl Dáňa Švárc, to byla ještě modrá. Pak mi ji prodal, já jsem s ní natočil Neuropatologa, takže si myslím, to je kytara teda jako to je áčko a hraju ji, mám už ji jenom jako v depozitu, protože přece bych o ní nerad přišel, takže to je jako moje úplně taková srdcová záležitost, kupovala mi, dokonce mi na ní tenkrát dávala těch 11 tisíc, co jsem za ní dával, maminka, která to šetřila jako mě jako pubertě, jak se dávají takový ty první peníze, tak mi to tenkrát dala, že měla nějakou tu výherní vkladní knížku, že jo, tak vlastně to i od mamky moji, která nás mimochodem, to jsme se nezmínili, nás teda s Melmusem hrozně podporovala, představ si, že my i v paneláku jsme si mohli postavit bubny a hráli jsme. Nahrávali jsme ty dema v paneláku v pokojíčku. To museli mít sousedí radost. Moje mamka jako hodně zapříčinila jako z nikde bustrolu, protože to jsme podcenili, na to jsem úplně zapomněl. To je tak to tam musíme aspoň takovou opravdu také zdůraznit. Takže my v paneláku fakt jsme mastili přes ten kotoučák na španělku a normálně pak už na bubny, na takový ty první amátky, co jsme si koupili, tak normálně v paneláku jsme to natáčeli, ty úplně první demáče, co mám tam na těch kazetách. To jsme odbočili. Takže to je taková ta úplně první lepší kytara, to bylo od pana Vavruši. Pak jsem si vlastně nechal udělat kytaru Messer, jakože podle modelu Messerschmitta. To mi dělal Váďa Barta, ten to dělal přímo v Americe, firma SPC, tak to mi udělali taky, jako to byl i jeho jako nápad, on mě sám oslovil na Facebooku, že by mi to rádi udělali, že jako za to nic nechtějí, jenom jsem tenkrát platil náklady. A na to jsem hrál, si myslím, hodně dlouho a pak mě napadlo, že už by to chtělo nějakou změnu a právě Onslaughter měl kytaru od Romana Hanáka, mladšího, která se mi jako hodně líbila, tak jsem Romana oslovil, jestli bychom se domluvili nějaký spolupráci a on mi vyrobil tohle Explorera. Jo, tam si dal taky chudák práci s tím plechem, to se nedá koupit samotný, tak to musel celý vyrobit ručně všechno, ty takový ty kuníčky, ty musel vyřezat tam, nebo jak bych to řekl, srdíčka, dobře, no. to je lepší možná, no. Takže to je to celý jako z nového pořádného dřeva, je to lehoučký strašně, jo, hraje se mi na to úplně perfektně, tak teď jsem si jako rozhodl a domluvil jsem se s Romanem, že mi udělá ještě tohleto samý a bude to jako udělaný jako Gibson, ten první Gibson, co měl Jens Hetfield, toho Gibsona a šipku. Jasně. Flying, prostě klasický flying s tím, že ta image bude úplně stejná, bude tam ten plech, tohle, ale bude mi flyinga. Jo, takže to mi bude ještě dělat jednu kytaru koncertní, protože já už tu áčkovou fakt jako nechci tahat, protože se mi o ní jako opravdu bojím. A chci si už nechat jako navždy doma, jako v síni slávy, protože to je jako, to je poklad, no. To jsou kytary. Ty seš krabičkovej? Ne, vůbec. Já takže vůbec nehraju na krabičky. Jasně. A nikdy jsem ani nehrál. Akorát ze začátku, protože to nebylo nic, nebylo, no. A hlavně on se ani nic nesehnal, no tak jsem hrál na starou Vermonu, tenkrát jsem sehnal od kapely, ty se jmenovali Montpaka, to bylo super, někde ze severu, Montpaka, ten mi prodal takovou tu červenou Vermonu a k tý jsem samozřejmě potřeboval nějaký booster, no tak to tenkrát byly samý samoděly, že jo, tak jsem měl přesto samoděl a na to je natočený právě Vyznání smrti, jasně. Třeba na tuhle tu Vermonu. A můj první aparát byl Rožďal, samozřejmě, že jo, od Rudy Rožďalovskýho. Takže my jsme třeba s Svědco a točí s tebou, že jo, jsme jako zkoušeli na Rožďály a tohleto, to jsme měli zrovna období Rožďálu.
pak jsem do mě hučil ten Dodo, ať už konečně si koupím nějakého toho Marshalla, tak jsem tenkrát přes Milana Hoffmana, Hofíka, vlastně teď už Zádle, teď taky jsem měl Zádle, tak jeho brácha prodával 800 Marshalla, tak jsem si koupil první svoji 800 Marshalla a hrál jsem a potřeboval jsem samozřejmě 800 tu krabičku, potřebuješ. Jasně. Takže jsem měl takový ten trash metal, jestli víš, takový to mejdlo. Pamatuju si to, no. No, takže na to jsem hodně dlouho hrál, pak mě napadla úplně debilní myšlenka, že tu 800 prodám kamarádovi z kapely Sakrasty. To byla debilní myšlenka. To bylo úplně debilní, tyjo, za to se, on mi nechce prodat zpátky ani za boha. No to se teda, to jsem fakt blbec, to je jasný. No a koupil jsem se 9 kilo, a to mě nějak neuchvátilo, ale je na to natočený vyhlazení třeba. Jo, a pak najednou jsme přišli na to, nebo Volák tenkrát, kytarista, přišel na pivičko 50 na 50, to jsem si zamiloval, to jsem si vlastně teda pořídil, prodal jsem to 9 kilo taky, to jsem se kým mohl nechat blbec. A tenkrát nebyly žádný peníze, víš, to prostě člověk to různě prodal, koupil si něco, jsme to tam pitlikovali, no. Pak jsem přišel na to, že dělají, že jo, bedny se s těma V30 reprákama, což mi začalo totálně vyhovovat, že jak jsi bez krabičky, tak aby to mělo tu razanci. Takže dlouho na ty píveje, pak jsme se poznali vlastně s Tondou Salvou. A který mimochodem nám domluvil to setkání. Já tady. Vím, on mi volal a já na ně, ty seš blbej, zjď víš, jak já to nenávidím. Ty rozhovor, já to úplně nesnáším. A to, že bychom šli do modulu, tak mi udělal nějaký modul, Collins Massacre Machine jsme to nazvali. To jsem hrál chvíli, jenže pak já měl doma 800 GCM, kterou jsem koupil od jiného zase kámoše. Říkám, hele, jeli jsme tam zkusit právě ty moduly a Tonda Rauer mu tam vez svoji 800. On mu ji předělal právě a já jsem to slyšel a já říkám, ty blaho, a předělal bys to i mě? No a předělal mi 800, no a já jsem zase se vrátil k 800. Takže díky Salvovi jsem teď zase na 800 a on Slaughter se do toho úplně zbláznil taky, takže teď hrajeme normálně oba dva na Marshalla. Jako úplně za starých časů. Má to takovej Viktor Koubík, vlastně náš zvukář, co s náma jezdí s Harlem i s Ustrolem, tak ten říkal, že teď je to takový dřevní opravdu, jakože mu to chvíli trvalo, než se na to zvyknul, to má nějaký středovější, jako, no, že jo, no. Prostě, ale hele, mně se na to teď začalo tak dobře hrát, že každý ten riff, protože ono, jak je to rychlý, tak ten modul to trochu zahlcuje. Když to tady ne, ten Marshall, on si s tím nějak poradí a ten riff je krásně srozumitelný. Takže se mi i na to jako hezky hraje, no. Jo, bez krabiče, bez ničeho, on to vytunil, že jo, teď tam si povzrčíš ten poťák, že jo, ono se to trochu nakopne a to na tu šesku a je to tam. No. Jako je to řev teda, ale jsme to jak blázen. Tak to má bejt. Jo, no tak má. Akorát ty peklo to potom tahat, no. Trošku to něco váží. Hele, furt je to lehčí právě než ten modulovej, vlastně on to dělá z Randall. Z Randall, tak ten je těžší než ten Marshall, tohle je právě lehčí. Takže je to dobrý, je to lehčí ještě než to pivíčko. Takže v současné době hraješ teda na Marshalla s bednou, s V30-kama. V30-kama Angle, no. O kytarách jsme se bavili. A kytary jsou jasný, no a co se týče jako baskytarový dráhy v kapele Harley, tam jsem si udělal obrovskou radost díky vlastně zase Milanovi Hofmanovi, Hofikovi z Harley, mi dohodil basu Fender Jazz Bass po panu Šindelářovi z Katapultu. No tak to je. Takže jsem jí získal, jednu měl zamluvenou Milan Špalek a tu druhou, ta byla ještě volná, tak tu jsem si vzal zase já. Takže teď hraju na Fender Jazz Bass po panu dědkovi nebo po dědkovi z Katapultu a klasického lampového velkého Ampega. Tak to je... A to hraje jako takhle, to se k sobě úplně tak super hodí, to hraje úplně nádherně. Teda chvilku jsem si zvykal, protože tam jak škobrtneš, tam je všechno, ale na tom Marshallu taky teda, mimochodem. Je to tak. Takže fakt si na tohle musíš dávat bacha, musíš se na to opravdu, tam nemůžeš jít po 10 pivek na to pódium. To ani omylem, ty vole, ani jedný kapel, ani v druhý, protože to by hned každý pozor, tam hraje úplný bláboli. Jako. Já mám jazz bass teda taky moc rád. Jako, no má to nádherný, má takový správně středový zvuk, přesně, a ono skvěle prolejzá. Přesně a tak. Do toho Harley je, jak vlastně ten Tony hraje na tu 800 a já na toho jazzbasa, tak se to tak super k sobě hodí. Je to je tak, úplně paráda. Je to prostě létama vyzkoušená kombinace. Je to asi, přesně tak. No. Hele, ty si to trošku zakousnul, takže před hraním teda nepiješ, absolutně? Musím si dát dvě piva na rozředění krve, jinak já bych... No, to jako vždycky. Fakt, no, vždycky dvě piva.
Ale takový jakoby strop, protože já většinou i řídím. Jo, jasně. Jo, já většinou vlastně jako jezdím minimálně z Prahy, musím odřídit auto si do Boleslavy, že? Takže já jsem jakože furt řidič. Hmm. Jak se, já spíš se tam jako, že... Ne, tak ono to ani koru toho dreše to vůbec ani nejde, jo, protože tam bych se šlapal hned na jazyk, že jo, tak to musíš furt rychle zpívat, jo. To, jako, to je pravda, i rychle jako, hrát, no. Jo, takže fakt jako ono se mi rozředí krev, já se trošku jako, jo, úplně tvrdý tam nejdu, jako, ale to dvě piva si dávám, no, dvě piva, prostě, to je taková klasika. Jsme tady v Reckách, to je vlastně pořád, kam mi kapely posílají svoje nahrávky a já je nějak hodnotím a s hostem je komentujem, ty nahrávky. Mm-hmm. Co ty a co Collins a jako posluchač, co vlastně posloucháš? Já se přiznám, já český kapely neposlouchám, to je jako, jo, já poslouchám vlastně prostě opravdu zahraniční a co se týče českých kapel, tak samozřejmě, když nějaká nová kapela, mě tam spíš vadí to, že oni se snaží furt zpívat anglicky, samozřejmě jim to nejde. Jo, takže je to taková svahoština něco a to mě na tom teda strašlivě vadí. A co se týče jako nových kapel, mám svý oblíbence jako českých kapel, ne, že bych jako neměl, takže jako určitě, že jo, Kluci Pisk, Lokomotiv, Kurtizány, jo, já nevím, jak mě jako nezapomněl, tak jsou třeba takový tři kapely, který opravdu mám rád, který si poslechnu, to jo, jo, má to prostě mají český texty, má to nějaký smysl, tlačí to, co to dobrý kapele, máme rád i jako lidi. Mm-hmm. A jako co se týče právě těch nových, tak jako vůbec do toho nezabředávám, já ani nejsem nějaký člověk, který by mohl něco soudit. Jako. No, ono jde spíš o to, že budeš prostě říkat, jak to na tebe působí ta nahrávka, protože ty muzikanti nám to posílají právě proto, že chtějí od někoho, kdo má už určitý zkušenosti, slyšet, jak to vlastně na něj působí. Takže musíš být upřímnej. Nicméně, no. ty jsi to řekl, že ty vlastně jako nějak jako nestuduješ českou hudební scénu. Takže třeba dneska objevíš třeba kapelu, která se ti bude... Jo, tak jako já neříkám, že ne, to jako... Mě zaujalo to, že ty vlastně nemáš rád, když český kapely zpívají anglicky. To mě neoslovuje, no. A je to spíš kvůli tomu přízvuku, nebo... No je to takový... Poznáš to hned poznáš, jo. Jako já nejsem angličtinář, já anglicky ani pořádně neumím, ale jako... Nevím, proč to dělají, ale je to tak, no. Je to hlavně fakt jako, fakt to tam nemají, ta angličtina, to se pozná, že to pozná like. Dneska už jsou kapely, které jsou poměrně schopný v té angličtině, myslím si, že tam jednu takovou máme. No, ale dobře, uvidíme, no. Třeba se ti to bude líbit, třeba ne. A můžeš to klidně říct? To víš, že jo, a přijde nějaká návštěva ke mně. Ne, vůbec ne, vůbec ne. Tak jo, tak já si myslím, že tuhle tu část našeho dnešního dílu máme za sebou. Děkuju moc za ten skvělý rozhovor. Já si myslím, že jsme se dozvěděli spoustu zajímavých věcí. A jdeme na ty naše recky. Tak ahoj zatím. Jdeme na to. Máme tady první pecku, tu mi poslal Ace, který je z kapely Black Row. Poslal mi skladbu Hunted a říká, že vlastně to je skladba, která bude na jejich debutovém albu a rádi by, aby jsme se k tomu vyjádřili, jak se nám to líbí a tak dál. Takže si to poslechneme. To zkusíme. A buď to tyto Ace zkritizujeme, anebo taky pochválíme, uvidíme. Jdeme na to. Tyhle ty intra vždycky. Teď vytáhnou mrtvolu. Je to dlouhý to intro, já už bych hrál. No. To je angličtina. Mají to jistý s titulkama, koukám. Mm-hmm. Se asi inspirovali za kuklencema.
myself. Only came to redeem myself. Me standing alive from bullet. Well, bitch, I'ma do it myself. Hold on, hey, redeem myself. Only came to redeem myself. When I look at myself in the mirror, when I try, I can't see myself. Takový model Linkin Park, jestli jsem to pochopil dobře. Začátek jo, ale teď mě to hodilo spíš do takového amerického jako takových těch novodobých kapel spíš, jo, protože to hodně přeprodukovaný pro mě teda. A zvukově se mi to celkem líbí. To jo, je to hezký, takový jako příjemný na ucho. Měkej, hezký, měkký zvuk. Chtěl bych to slyšet na život, ty zpěvy teda. Že tam mají kluci strašně halu a všeho. Ten začátek, jak jsi říkal, mě to trošku jako házelo do takových jako Linkin Park, ale tady ten refrén je spíš takový jako hard rock vlastně, takový americký. Ten refrén je docela povedený, to až jsem překvapený teda, ta melodie. Je otázka samozřejmě, jestli už to někdo nehraje. To je vždycky fuck boy. Ale všechno už je vymyšlené. No já vím, to je šílený úplně. Dobrý solo. Jo. Musím říct, že kluci i dobře hrajou, že to má hlavu a patu, je to dobře složený. Jak říkám, no ta aranž je až tak dobrá, až je to divný. Ale to je dobře, je vidět, že neposloucháš český kapely, protože ono opravdu se hodně změnilo za posledních, dejme tomu 15 let a mnohý ty kapely už jsou fakt jako hodně dobrý. To je jedině dobře, že jo? No, hele, to teda AC... příjemnou délku. Jo, ještě tam jsou nějaký titulky, ale to ještě teďka už není důležitý. Hele, AC, já si myslím, že mě to docela bavilo. Dobrá pecka. Jo, refrén byl dobrý refrén. Bylo to sympatický, mělo to pěkný zvuk. Možná bych to trošku rozsvítil na top endu. Přišlo mi to takový lehce jako pod dekou ta nahrávka, ale asi možná bych si to musel poslechnout ještě na více posleších, třeba to jako funguje. Ale hostovi nám tady zvoní telefon. Není to někde důležitý? Krofta. Zdravíme Nikolase. Jo. Jako vypneme, pak mu zavoláme. Co ty na to teda? Jak se ti to líbilo? Jo, jsem celá překvapený, no. Ale jako jak říkám, no, tak je to taková rank muziky, že jo, kterou já jako fakt jako nějak úplně neposlouchám. To chápu. A těžko říct, kluci vypadají jako, že jim to hraje, že to je šikovný, je těžko jako odhadovat, co je počítačem dodělaný, co je opravdu zahraný, živě. No, tady u těch nahrávek je tam samozřejmě dost výrazná postprodukce je vždycky, rovnání bicích, dodělání zpěvů a tak dále. Což my jsme, že tyhle vymoženosti vůbec neměli, my jsme to rvali rovnou do pásu. Tam, jak, to si, tak. Jak si kulhal, tak si kulhal. Dneska je ta doba jiná samozřejmě a jsou úplně jiný i požadavky na tu kvalitu a vyznění té nahrávky a je to vlastně i tak, že už jsme všichni zvyklí poslouchat to všechno tak vyladěný a čistý, že když někdo přijde s tím a není to úplně doladěný, tak nám to vlastně přijde i trošku divný. To zase já nemůžu poslouchat. Jasně, ty jsi vlastně spíš old schoolař, viď? Okay. My tady vždycky dáváme těm kapelám jako palec nahoru, doprostřed nebo dolů. Za mě já si myslím, že můžu dát určitě palec nahoru, protože to fakt jako bylo příjemný a pecka byla dobrá, dobře složená. Jo, nebylo to dlouhý, bylo to jako příjemně, přesně kdyby to mělo skončit, solo tam taky nehrál, tam dvě minuty nějaký onanie,
hrál tam úplně jasnou věc, prostě 30 sekund nebo 20 sekund. Mimochodem chválím to solo, to bylo opravdu velmi. Jo, povedený. Hezky to i skřípalo, šlo mu to hezky. Tak jo, pojďme na druhou věc. Tak jdeme na druhou pecku, tu mi poslala slovenská kapela Zlý argument. O nich si asi nikdy neslyšel, viď? Vůbec netuším. A skladba se jmenuje Doufám, takže bude ve slovenštině. To a předpokládám. Píšou v e-mailu, že je to vlastně úplně mladá kapela, mají ze sebou jenom pár nějakých koncertů, takže jsem zvědavý, jak hraje mladá krev zo Slovenska. Jdeme na to. Rozladěný. Příště by to chtělo trošku líp naladit kytary. On ten Fender se ladí blbě, jo? Na mě se nejde blbě hraje. A to takový divný zvuk, je to hodně mono, je to tak jako víc, nemá to prostor. No, tak je to úplně jiný, no, než tam ta produkce. Na basu je holka? Jo. Nepletu se. Škoda, že jí je vidět tak málo. Ale teď je vidět. A, teď. Je to takový poprok, v podstatě dost generický, ale kluci a holka jsou hodně mladí, takže no. Mají tam prostor na další vývoj. Je to trošku slyšet i v tom stylu toho hraní, že je to ještě nevyhraný, takový trošku to plavé. Ale je na tom sympatický, že je to vlastně živý bez nějaký jako masivní postprodukce a rovnání. To jo, to je dobrý, no. Ty zvuky jsou daleko srozumitelnější tady v tom. No to je taky těžký pak právě hrát úplně jako srozumitelně a bez nějakých kudrlinek. Je to tak. To není sranda. Já oceňuji, že vzhledem k věku všech zúčastněných, že to je poměrně na solidní úrovni, ta nahrávka. Vadí mi, jak je to zmíchaný, je to takový, jak říkám, hodně mono. Hraje to vlastně tak spíš jako zprostředka všechno, takže tomu chybí taková ta plasticita. Ale aspoň víte, co máte příště zlepšit. Poslouchejte to na sluchátka. Možno, že to, že sa nevrátim späť, že nikdy nezistím tvoju odpoveď. Ako mám ďalej žiť bez teba, dúfam, že si hrdá. No a basečka se toho nebojí, je tam hodně slyšet v tom mixu. Že sa nevrátim späť, že nikdy nezistím tvoju odpoveď. Ako mám ďalej žiť bez teba, dúfam, že si hrdá. Tady už by to mělo skončit. Ono to bude trvat ještě minutu a půl. Tady už bych jako producent zasáhnul. Tím refrénem to mělo skončit a nazdar. Tak on to má jaký 3,5 minuty? Teď jsme na 4 minutách už skoro. To už je moc. No. Má to 4,54, skoro 5 minut, jo. A hlavně tahle pasáž je úplně vohovně, tam už se jako fakt nic neděje, je to takový... No my jsme v 86. taky měli písničku asi 11 minut.
To každej. Jeden rým do kola, tak nevím, co bys to musel. No, záleží na tom kontextu samozřejmě, ale tady to už je nastavovaná kaše. Možno, že to, že se nevrátí se, že nikdy nezjistí. Tam už měl zasáhnout někdo zvenčí a říct, hele, tady to už je zbytečný, protože tam byla taková ta dlouhá mezihra s nějakým pseudosolem a ty se furt opakuje ten refrén. To už je konec. Tak co, Kolinci, co ty na to? Tak je to zase rank muziky, který jde absolutně mimo mě a stopáž byla teda opravdu dlouhá, no. Říkáš to tak zdrceně. Mě teda bohužel jako hodně. Já bych pár rad k tomu. Tam říkám, vzhledem k zúčastněným a jejich věku je to vlastně docela v klidu, ale určitě ten problém je ve stavbě té skladby, jo? Bylo to takový kostrbatý a potom druhým nebo třetím refrénu, kdy tam bylo takový to sklidnění a pak to solo a ten konec, to už tam nemuselo být. A kdyby to trvalo ty 3,5 minuty, tak to má mnohem větší razanci, víc to vlastně těm tam lidem... Tam stačilo úplně před těma vyhrávkama, nesmyslnýma, stačilo jednou ještě udělat refrén a podle mě kilo a čau. Maximálně, no, no přesně tak. Aby si lidi trochu zapamatovali. Jo, je to takový, pak už jsme se tady u toho kroutili a je to prostě dlouhý a nic se tam zajímavého nedělo. Jinak, co se týče toho mixu, nevím, jestli jste si to míchali sami, nebo vám to míchal někdo jiný, ale dost pochybuju, že to někdo slyšel na sluchátkách, protože fakt to hrálo docela dost zprostředka. Jo, byly tam trošku ty overheady na těch bicích jako do staré, ale ty kytary a ta basa, to bylo všechno takhle zamaskovaný uprostřed, včetně toho zpěvu, což je škoda. Každopádně říkám, na váš věk dobrý a já si myslím, že můžeme dát klidně palec nahoru, ne? Jo, že si to zaslouží. Snaha se cení a jako pecka to nebyla úplně blbá. Přesně tak. Partnerem Recek je Blackfin. Kompletní výroba merče, inovativní potisk digitálem, sítotiskem nebo sublimací. A to i v malosériové výrobě. Tak mrkněte na www.blackfin.store. Než se pustíme do třetí věci, mám tady takovou tu svoji sociální chvilku výzvu k vaší akci, protože pokud se vám líbí to, co tady dělám, dejte prosím odebírat můj YouTube kanál, je to tady někde dole pode mnou pod videem, ono to YouTube to malinko změnil. A samozřejmě nás můžete slyšet i na podcastových platformách, jsme na Spotify, jsme na Apple Music, Apple Podcast, jsme a na Amazon Podcast, jsme prostě všude, kde jsou podcasty, takže určitě sledujte. Sledujte nás i tam. No a co vlastně Debustrol? Tak vy máte určitě taky Facebook, že jo? Máte i Instagram? Já jsem, jo, máme, díky Onslaught Trubej, který to tam vlastně zařídil. A mladá krev přivedla. A dokonce se jako udělala smlouva s Warner Music a máme samozřejmě Spotify a tyhle ty všechny, ty jasně. iTunes a tyhle to všechno máme. Celkem jsme úspěšní na YouTube. Máme taky, to zařizoval Tonda Rauer, který mi vlastně zařizoval celou tu Debustrol TV, takže už máme taky svoji, jako má Harley, takže vlastně podobnou to máme takový ten model a všechny klipy, které jsme jako natočili si s Pájou Junkem, jsem poslední, tak jsou tam i ty starší jsou tam po dohodě s Warner Music. Skvělý. Takže lidi nás můžou kdekoliv si pustit, kde, na celém světě. Já si myslím, že je tady asi málo z vás, kdo nezná Kolince a Debustrol, potažmo Harley, ale já určitě všechny odkazy, jak na Harley, tak na Debustrol dám tady pod video do popisku, takže pokud budete chtít, tak můžete na to mrknout a dát jim třeba nějaký follow a lajky a takhle prostě, ať to trošku jede. Tak jo, půjdeme na tu třetí pecku. A tu mi poslala kapela Soul Massacre, oni jsou tuším někde ze Severní Moravy, pokud si dobře vzpomínám. A dříve měli zpěvačku, teďka mají myslím týpka, který zpívá. A poslali mi skladbu, která se jmenuje Mindstealer. Takže si poslechneme, co to je, a to bude asi takovej nějaký, hráli takový oldschoolový thrash metal, takže thrash dead. Tak to by tě možná mohlo bavit. Skin under sea light, prepared to send a base. Find another invisible part. We could smile. It's my soul. Tak vlastně výrazně modernější než to, co dělali dřív, mám pocit. Aha.
Mě to trošku připomíná a hlavně on mi připomíná ten zpěvák. Viděl jsi film Heavy Trip? Ne. Finský? Ne. Tak jsi se podíval. Kdyby to byl ten herec. Já jsem se zarazil, nejřík. On i tak zpíval teda s tímhle tím hlasem. Neuvěřitelná podoba. Jak zvukově se mi to líbí, je to zase příjemný zvuk, dobře to šlapé. Hmm. Ty bicí jsou asi trošku rovnaný, když to není nic zásadního. To je hezký riff. Tam pěkně. Pěkně melodický. A pokud si dobře pamatuju, tak dříve, když tam ještě byla ona zpěvačka, tak to bylo takový víc jako do thrash metalu. Mě to občas připomínalo Holy Moses třeba. A tohle je takový víc zase jako death metalový. Slayerovský solo. Jo, to je dobře, to je dobrý. jo, to je super. Klepačky. To mám rád. No, riff je takový sekaný do toho klepačka, to je zajímavá pasáž. Je vidět, že kluci umějí hrát. No, koukám, že má nějaký osmistrunky. Osmistrunky. Ten klip je takovej divnej. Tohle je dobrá pasáž, to je fakt pěkný. Je. Ty riffy vám jdou, kluci. Líbí se mi i barva zpěváka, zapomněl jsem zmínit. Velká pochvala. Hlas. Jo, pěkný. Nemyslím barva pleti. To se mi líbí tak. Jo, nečekaná pasáž tyhle. Finito. Pěkný. Takhle to má vypadat. Mám pocit, že 3.10. Klip dělal Frodis. 3.10 a nazdar, prostě. Takhle to má vypadat a ne 5 minut tam hudlat furt dokola blbosti. No hele, zase, vy jste asi tady jedna z těch kapel, kterým jde spíš o to se tady ukázat, než vás asi jako nezajímá úplně můj názor na zvuk, protože to prostě hrálo dobře. Skladba výborná, šlapalo to, bavilo mě to, musím říct, dobrý riffy. No. A tady jsme si oba dva takhle jo, do toho. Jo, to jsem si tady notoval. jo, palec nahoru. No, jasný. Jdeme na čtvrtou věc a tady je to zajímavý, protože to nám poslala Katka z Ružomberoka, to znamená dneska už druhý slovenský zástupce, už tady kecám. A píše, posílám video kapely mojho priatela. Chalani hrajou black metal a jich největší vplyvy jsou kapely jako Bátory, Master's Hammer, Dark Throne, Dissection a Marduk. No, a keďže spolu s priateľom pozeráme recky pravidelně, rádi bychom poznali tvůj názor. A dneska si to můžete si poslechnout i názor našeho milého hosta Collinse z kapely Debustrol, nebo z kapel Debustrol a Harley. Takže erudovaná porota je připravena. Jdeme poslechnout, co jste si pro nás připravili. Jo, zapomněl jsem říct název kapely a to teda fakt nevím. Eraxis, asi zřejmě. Tak jo, poslechneme. Z dálky ten obal vypadal jak Celtic Frost 2 Megatherion, jo. No. U Geigera. Jak kdyby to maloval. Atmosféra. Co ty vlastně a black metal? Posloucháš vůbec black metal?
No, úplně ty začátky, Possessed. Bátory, Possessed. Bátory samozřejmě, na tom jsme vyrůstali s Mamusem. Dead. To už je spíš... Už to bylo trochu, ale první desky dvě jsou jako moje srdcovky. K tomu Dead pak mám ještě takovou historku. To dáme. No, to bych dal. Hodně dlouho se to rozjíždí. U black metalu je to hodně o atmosféře. A jsme v Reckách, tady by to chtělo trošku rychlejc, ale samozřejmě, když bych si to pustil, a už to jede. Jasně, takový ten dřevní black metalový sound. Skřehot. Je to vlastně docela oldschoolový provedení black metalu. Je, hodně no. Až mě to překvapilo, ale mile. Možná bych tam dal i ty bicí takový víc jako dřevní. Jsou moc vyprodukovaný. A je to takový pumpa. Riff je takový houpavej. Má to zajímavou atmosféru, ten zpěv je rozhodně hodně takovej magický. Nečekaný, viď? Viď? Jsem překvapený, teda. To je hezká pasáž. To se mi líbí. I ten vizuál, pokud je váš, tak je krásný. Hrozně to krásně sedí k atmosféře. Jo, hezky se na to kouká, to je pravda. Sedí to krásně k atmosféře té skladby. Tohle je typ black metalu, který mám rád. Já jsem taky vyrost na těch raných dřevních Bátory a... docela dlouhý, no ono to má 7 minut. Tyba. Jsme na 5 minutách. Ono to jakoby asi v kontextu třeba alba dává smysl. Nicméně do pořadu, jako jsou Recky, by dávalo smysl posílat spíš kratší věci. Chicken,
Refrén je hezký. To je hodně zajímavý. Až jsem se teď úplně lek, jsem ho nečekal. A? Solíčko. A pěkný. To je kraný bátory. Jo. Přesně tak. Ty stop time, je jich tam moc, vždycky se to tak jako zabrzdí. Teď už je asi zřejmě konec. Je asi outro. Ale těch stop timeů bylo během té skladby jako moc, víc bych se soustředil na ten songwriting, aby to do sebe víc jako se zapasovalo, ty jednotlivé pasáže, a neoddělovat je právě vždycky tím. No to není stop time, ale spíš takovým... víc napojit, no. No, přesně. A to je už jenom nějaká atmosféra. Hele, mě to docela bavilo, musím říct. Jo. Ten black metal, když to je úplně takhle dřevní, tak mě to taky baví. Já třeba jsem přišel na kouzlo Mayhem, ale až ve stáří. Jsem nikdy neposlouchal a díky Onslaughterovi, on mi, já mu říkám občas, doporuč mi něco a ať si poslechnu nějaký zajímavý jiný kapely. Třeba ten Mayhem, ten mám jako hodně rád. Ono to, vlastně to vyznění bylo takový jako hodně jako oldschoolový, ale vlastně, a to je možná třeba jenom můj pocit, já bych tam cítil víc jako ambientnější bicí, živý bicí, s nějakým jako přirozeným reverbem větším, natočit třeba někde v nějaký jako větším studiu nebo místnosti, nebo někde ve starým odsvěceným kostele. Dělat ten zvuk jakoby přírodnější, jo? Tam byl to možná i nějaký jako programovaný bubeník, to by podle mýho názoru. Tohle přesně by ti řekl asi, kde to točili, Tomáš Korn, který je na to úplný specialista. Toho jsme tu měli díl předtím. Jo. To se podívej, to je hodně zajímavý povídání. To se podívám, protože on přesto je jako hodně dobrý. Bavili mě ty riffy tam, to bylo jo, fakt jako pěkný, takový ten pomalej jak autopsy, to bylo hezký. Já myslím, že můžeme dát palec nahoru. Určitě se mrkněte na ten songwriting a snažte se víc jakoby ty věci spojovat a dávat jim nějaký vývoj bez takových těch jako přerušení. No, byly tam pěkný pasáže, který tady ty stopky jako trochu rušily. No. Přesně to, tak. To bylo asi tak. A tak co ta tvoje historka ode? To je docela dobrá, protože já si pamatuju, že my jsme furt s Malmusem, když jsme jezdili na ty burzy, tak jsme furt říkali, a proč někdo neudělá kapelu Smrt? No a on se jmenoval pan Kalina, ten týpek, co nám nahrával ty kazety, a teď jsme přijeli na tu burzu, tak v neděli dopoledne jsme tam přišli na ten plácek, že to bylo vždycky jinde, ve policajti, protože to rozháněli policajti tenkrát. A z dálky už na nás pan Kalina mává a my, a je tam má nějakou novou kapelu, a on, kluci, už je konečně ta kapela, jak jste říkali, už je ta kapela Smrt. A my hned, tak to musíme mít. A byla první dneska, že jo, to Scream Bloody Scream Gore. Bloody Gore, že jo, a už je konečně ta kapela, jak jste říkali, Smrt. A pak dokonce Melmus donutil svoji babičku, že mu na disku tady z novin někde vystřih Smrt. A nosil to na džise, když to viděl jeho táta, tak ho vám zabil. A to jsou začátky legendárních českých metalových kapel. Jo, to je přesně úplný začátek. Jdeme na pátou věc. No a je to skoro za náma. Pátá věc. A tu mi poslal Šimon Král z kapely Destroy. A je to vlastně vtipný, protože minule jsme tady měli Pavla Marcela, který tu nahrávku nahrával a produkoval. A já to musím tady přečíst, protože si to nepamatuju. Je to mladá kapela z Berouna, to už jsme říkali vlastně minule. A vyznačuje se tím, že ty členové jsou hodně mladý. Šimon Král zpěv kytara 13 let, Jiří Kuk z basa 16 let a Ondřej Seliga bicí 14 let. Mají venku nový EPčko, který se tuším jmenuje... Tak to tady napíšou. Pomsta společnosti.
a poslali skladbu, která se jmenuje Kvadratura ženy. Takže to bude metal v češtině. Hmm. Ty jsi říkal, že je znáš, že s vámi někde hráli. Já určitě s námi hráli, si myslím, že nám předskakovali tyhle ty kluci malí. Tak si poslechneme i jejich nahrávku. Já jsem slyšel, myslím si, že to byl dokonce i tady ten klip, ale už to je taky nějaký pátek, takže jdem na to. To je prostě old schoolek. Učení vrak snažil být, nemaťanský zvazek má. Když v ulici v Ryšovické oddává se praktikám. Flips Hells Bells v Praze, krásný klub mimochodem, navštivte. A když nejsou na peníze, rádi se vraždou pomůžou. Má to krásnou pětní starou produkci. Ten zvuk je jak z roku 90. Takže nejmíň, 87. Je hezky, že vyrůstá nová generace metalových muzikantů. To je úplně úžasný, jako to je paráda. A on tam i hraje dost obtížný riffy, já jsem na kluky koukal samozřejmě, že tam hráli. A dokáže do toho zaspívat, takže jako velice šikovnej. To je nějaký sestřih z nějaký, to je úplně jiná písnička, kterou hrajou, ale... Je trošku škoda, že ten klip spolu jako nemaká s tou muzikou, ale je to detail. Muzika se mi líbí. A musím teda Pavlovi pochválit ten způsob, kterým to nabral a smíchal, že je to fakt jako poměrně příjemný návrat o 40, 35 let zpátky. To je jako fakt dobrý. Samozřejmě já osobně oceňuju češtinu. Je super. Dá se i do zahraničí prorazit s češtinou. No to víš, Master Zemr třeba. Tam se to povedlo, to je pravda. My jsme se tam nikdy nehrnuli. Petr Konal, kafe. To je asi z nějakého křestu, jo, jasně. To si křtili EPčko. Takovou nahrávku by se nemuseli stydět ani mnohem starší kapely věkově, myslím tím. Tam akorát si myslím, že na koncertech bude chybět ta druhá kytara, no. To by chtělo jako dvě kytary určitě. Třeba kluci doplnějí sestavu ještě časem. No hele, hleďte se, Destroy, já si myslím, že je to super. Já už jsem tu věc slyšel, takže jsem věděl v podstatě trošku do čeho jdu. Tohle se prostě povedlo a myslím si, že česká metalová scéna má poměrně dost velkou naději, protože pokud u toho vydržíte, tak by to mohlo být časem i hodně zajímavý. Vy hrajete poměrně dobře, nebo hrajete hodně dobře na to, jo, kolik živě, vám je. Jo, já jsem vás živě nikdy neviděl, ale Collins říká, že viděl a chválil. Tak jo, já si myslím, že můžem dát klidně palec nahoru, ne? A palec nahoru i Pavlovi za ten styl té produkce, protože to byl fakt návrat do minulosti jako prase. A i ten black metal teda, to bylo taky hodně jako... Jo, přesně tak. No. Dobrý. Tak jo, to je všechno dneska. Jo, tak už se máme loučit? Ještě ne. Ještě vlastně bude to tak. Partnerem Recek je Blackfin,
kompletní výroba merče, inovativní potisk digitálem, sítotiskem nebo sublimací. A to i v malosériové výrobě. Tak mrkněte na www.blackfin.store. Je to za náma. My už máme to naše hodnocení za sebou. Teď jste na řadě vy, protože samozřejmě běží hlasování u mě na Facebooku. Ten odkaz najdete tady dole pod videem, protože vyhlasujete pro toho vašeho oblíbence z toho daného dílu. Z každého dílu bude jeden vítěz, který se dostane do velkého finále. No a tam budete zase vybírat vy. No a ten absolutní vítěz pak bude mít šanci přijet sem k nám do The Barn a něco tady zadáčo natočit. Takže myslím si, že to za to stojí. Mimochodem dodělal se už vítěz minulý řady, a to byly Succulent Sound, velmi zajímavý R&B ska, takovej crossover, hodně dobrý to je, už točej novej videoklip a bude to venku co nevidět. Tak, abych to nezakecal, Collins přines krásný ceny do naší soutěže. Válku a 33 let Antikrista, což je vlastně, to je dvoj CDčko a DVDčko, mám takový. To je asi CDčko se zvukem, DVDčko a Unplugged, speciální vystoupení na mých padesátinách, hospodě Antoš Pop. Tak, Collins nám to ještě pro vás podepíše a jeden z vás bude moct vyhrát tyhle ty CDčka a zároveň, to bude mega cena, takovýhle nádherný tričko Debustrolu. Parádní, z obou strany potisk, nádherný tričko. Takže víte, co máte dělat, komentovat tady přímo pod videem, pokud nás posloucháte na třeba Spotify, tak tam se myslím dá taky komentovat, takže klidně můžete komentovat i tam, my to tam kontrolujeme a samozřejmě zařadíme vás potom do slosování. To slosování proběhne už velmi brzo, už za 14 dní budeme mít souhrnný díl druhý řady, protože tohle je poslední regulérní díl druhý řady. A příští za 14 dní bude takový to shrnující, kde se podíváme na to nejzajímavější, nejšílenější, nejblbější, všechno, co jsme tady za ten rok měli. Takže se máte fakt na co těšit, proberem znova i ty hosty, co jsme tu měli, bude to velký. Já ti moc děkuju za to, že jsi přišel. Tak já taky děkuju. Doufám. Vy to možná nevidíte, ale Collins je takový nesvůj. On říkal, že ty rozhovor nemá moc rád, viď? No. A takhle dlouhej, že nikdy ještě nikdy nedal. Já se říct, že ne, no. Ale vy už to teďka víte, že to stálo za to a dozvěděli jsme se spoustu zajímavých věcí. A já jsem fakt moc rád, že jsi přišel. Bylo by velkou ctí. Děkuju. Přeju hodně štěstí s Debustrolem i s Harlejem. Díky. A to je všechno. Pokud se vám líbí, co tady dělám, dejte prosím odebírat můj YouTube kanál, tady dole pode mnou je tlačítko subscribe, odebírat zvoneček, to znáte, dejte odebírat i naše nás na podcastových platformách, pokud nás sledujete na Spotify nebo Apple Podcast, Amazonu a já nevím kde všude, tak tam nás taky můžete sledovat, budeme moc rádi, budeme rádi za jakýkoliv sdílení. A to už je všechno, už prostě kecám moc dlouho, mějte se fajn a čau. Ahoj, čau.